Je to teplo. Jsem strala. Vy se zadecháváte, vole. No ty vole. A za chvíli ty tady. Tak to je kole. Smečky tady. Smečky. No vykážu na piča. Ona je piča, od té doby to si poznala. Michalská je píča. Velká, jsou největší. Já teda mám na jako Facebooku. kamarádka. Návidí mi. Ahoj. Počkej, ty se nevejdeš. Já jsem Teodor. Já jsem Alvin. A ty jsi Simon, vole. Já jsem Teodor. Ne, ty jsi Simon. Ahoj, já jsem Simon. Já jsem Alvin. Víš, že ty jsi Teodor. Ne, Ty jsi říkáš Teodor. To se k tobě hodí. Ne, ty jsi... To nezajímá, kde jsou. My hand. Ale hezky to někdo zpívá. Jo, já si myslím, jak se nebylo. Už je to nudný a dlouhý, jdu to vypnout. Čau.